Jo, vykuď ho. Ne, nevím, co to je za číslo, taky. Čekám, čekám, až se otočí. Oj. Šestnáct. Dostan. Mě nedá. Jde malej vzadu. No. Vždycky je otočený tak blbě, že nevidí. Ty, Maho, neumíš si to. Je, osmička. Všichni. Všichni tři v momentě. To je dlouhý. Tak
Dobře. Ne. No, 5 minut asi jen na to. Pomožky, doby! Jajš. Do souky, jo. To odlít našel nějak. Ty vole, co tam vymýšlíte? Thank you.
No to... Dvě. Co mu na tom háří? Asi. Ale já. Mám
Takže mi chceš říkat, že já vybral 82 000 křídový bílou ze špinavým žlutým dělem. Protože jsem to nesl k autu, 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 protože jsem to
to dostal na výletu. Ty obleky. Pak to říkala nám to do potrávu, jestli si vás, že jsme se bavili, jo, že jsme se bavili, že jsme se bavili, že jsme se bavili, že jsme se bavili, že jsme se říkala, že chceme ten potrávu. Jo? Já vím, že dneska je nejčastěji, aby tam šla sama a pomoct mu ty to jo, ale že já si tam šla za dobrotu na žezlo. Ještě pak to uvidím, že jsem to já. Že jste mi jste. Nemáš mohla klidně jí řadu udělat a mohla být malá kočka a dát jí Evě, jestli to nedáte znamená. Ale já nevím, čeho už tady nebyl, když já jsem si jel. Tam ten taky neví, ale ten pouští všechno. To je pravda, ten mi to pouští všechno. A tady jsem si neví, tak jsem to taky naši. Akorát ještě se neví, a pokud to znamená, když tady to zbrojí, Thank you.
si mají čas. Je zapala, celou dobu běží. Kruťa, ty musíš půjdu vypát. Nahoru! Ještě je kašpa. Musím pětek mít. Znova, co půjde, pojďte!
Ty vole, to není možný. Tam lehnul, ten tam ležel jako nějakou skálou, vole, v ringu, vole. Na břiše, vole, no. A to přistalo kde? A třída, viď? Z té strany jsme se sešli, no a najednou tam kecali úplně, a my tam vole, než ušetřili to vole. No a ty byli hotový z toho. Proto změřili, aby jim to vysvětlil, proč to bylo.